Ty jsi byl na streamu úplně od začátku, že jo, když tam byli ještě Vira Brothers. Když tam byli Vira Brothers, tak ty přišli asi třetí rok poté, co se založil stream. Jmenovali se Klomr Show, kterou dělal Čeněk. A Erik Meldík, který se jmenoval Meldíček, přes dívku měl. A Klomr Show bylo prostě skvělý, Čeněk byl výborný. Pak začali dělat něco, co se jmenovalo Sketch Brothers, to byl jako takový první jejich pořad. A pak řekli, a tak teď my budeme Viral Brothers. Sketch Brothers? Jo, myslím, že Sketch jo, Brothers. Jo, myslím, že jo. A, no a je vtipné, já mám všechny tyhle lidi furt uložený takhle v telefonech, takže Čeňka, teda mám jako Klomr Show zde Čeněk, Meldíčka mám asi jako Meldíček a Kazmu mám jako Kazma Leoš, protože jsem mu vždycky říkal, ty chceš být jako Leoš Mareš a jednou dnes se ti to podaří. Vídáš se ještě s nima nějak? To pomálu, no. Hmm. Vlastně asi jenom s Honzíkem, jako z té starý dobrý party a pomálu. Sleduješ třeba jejich tvorbu, Vira Brothers? Nevíš vůbec, co dělali? Nevíš, takže nikdy. Viděl jsem to první video, který dělali s Honzíkem, tak to jsem viděl. Hmm. To bylo nějaký debilní keci Pražáků. A jinak jsem nic viděl. Viděl jsem nějaký, že se převlíkají za nějaký superhrdinu. A pak jsem taky viděl, že dali hovno na nějaký auto a pak se s nima pere nějaký pán. Jo, jo. A to na mě vyjelo někde jako na Facebooku prostě nějaký video. A tak, protože myslím, že Facebook z nás vytvořil už jenom takový jako brambory, který se koukají ráno na videa. A tak se tak vždycky scrolluju ráno a najednou říkám, hej, to jsou kluci. Tak to mi přišlo úlet. To je hrozně vtipné, jak ty starý virály zvirálnějí znova po prostě x letech.